Doživotní zákaz hokeje. Takový trest požadoval pro reprezentačního golmana Alexandra Saláka šéf Magnitogorsku. Salák totiž včera napadl hráče soupeře a byla to pořádná bitka. Nakonec dostal golman Novosibirsku jednozápasový trest. V Salákově brankovišti se ocitl útočník Maxim Jakuceň a Salák to neustál a Jakuceňovi pořádně naložil vyrážečkou. Dostal trest na 5 minut plus do konce utkání, čímž namíchl svého šéfa. Salák podrazil tým a byl potrestán. Sám si velmi dobře uvědomuje, co se stalo. Případ řešila i disciplinárka, od níž Salák vyfasoval trest na 1 zápas. Za něco takového by Salák zasloužil doživotní trest. Víte, co to je, když dostanete vyrážečkou nasáklou vodou? To je stejné, jako když vás někdo mlátí deskou o tloušťce 6 cm. Salák mu mohl rozpůlit hlavu. S doživotním trestem to boss Magnitogorsku přehnal. Pravdou ale je, že Salák z toho vyvázl ještě dobře. Už kvůli tomu, že nedávno si podobně vyšlápl na soupeře z UFI a nemohl pak nastoupit v